Milí diváci, vítám vás u dalšího videa rozhovoru s YouTuberem, který se odehrává na akci YouTube Sraz 2016, kterou pořádá Rod Weldon. A teď vedle mě někdo stojí a já ho požádám, aby se nám představil. Tak zdravím, já jsem Rod Weldon a pořádám tuhle akci a točím videa na YouTube. Tak, to jsou dvě informace, nejdřív rozebereme tu první. Co tenhle ten YouTube sraz, čí to byl nápad, kolikáte je to ročník a tak dále? Jako první sraz byl před 4 rokama, byl to sraz můj a kamaráda a ten už teda není, protože ten je teď někde nedovolený a prakticky teď jsem to pořádal jenom s Markem, který sedí někde opodál, nevím kde, ale je to teda 4. rok. 4. ročník. Já jsem byl tedy na 3., protože jsem byl v loni. A jak si mi, jak vnímáš tu účast tady, jestli je dobrá, 200 lidí se tam přihlásilo, to samozřejmě nikdy nepřijde, ale zase na druhou stranu, není nás tu úplně málo, jak to vidíš, podpisy, fotky, mluvíš, nebo diváci, nebo jak to řekl, já nechci říct diváci, protože u tebe jsou to spíš fanoušci. Diváci, jo? já říkám diváci. Dobře, tak povídej. Tak já jsem rád, jako, že přišlo tolik lidí, bál jsem se, že přijde víc, protože už by pak mohl být jako problém, že už je tady moc lidí. A fotek podpisů taky bylo pár, takže já jsem spokojený, že přišlo tolik lidí. Několik? Několik. Takhle, nebylo to jako na nějakým For Fans Fronta? Tam jsem nikdy nebyl, takže. Já taky ne, myslím, že mi to neschází. Hmm. Takže takový neformální, přátelský, lidský. Tak. Takže spokojenost. Jo. Já jsem rozhodně taky spokojený a diváci předpokládám taky. Řekněte, že jo. Jo, miluju tě, Adame. Jo. Děkuju. Dobře, mojich tady asi jenom 5, takže. Dobrá, takže to byla první otázka k té akci a druhá otázka je tedy, seš Rod Weldon, čili YouTuber, poměrně hojně odebíraný, mohli tak usoudit. Dá se říct. Já bych se zeptal, jak jsi přišel k té přezdívce. Předpokládám, že Adam Jícha je civilní jméno. Ano. Mám k tomu jakoby video, ale prostě jsem si řekl jeden den. To video bude tady, no, to dobře. Není problém. Ale můžeš nám to říct. Řekl jsem si teda jeden den, že prostě by bylo lepší změnit tu identitu na internetu, použít prostě umělecký jméno. A myslím si, že jako od té doby, co jsem to změnil, se ta tvorba posunula úplně jinam. Snažím se dělat jinou tvorbu a jsem za to rád, že jsem to změnil. Tak jo. Já se zeptám na věc, která s tím úzce souvisí. Samozřejmě, že dělat videa na YouTube obnáší nějakou práci, ale také nějakou podporu a samozřejmě i nevraživost. Takže vím, že jsi natočil video se svojí maminkou, takže předpokládám, že není proti. Ne. A jak ostatní spolužáci, kamarádi se k tomu postavili, když jsi začal točit? Jako ze začátku o tom nikdo nevěděl samozřejmě. Pak to jako zjistil, ale nějak jako, že by to nějak řešili. To vůbec. V té době? No. A před kolika lety to bylo? Jako poprvé jsem začal na YouTube před 8 lety. Před 8 což bylo 15.8. 15. Za chvilku to bude, za 2 roky to bude 10 let. 10 let, ty vado. No, takže ano, v té době to nebylo to, co dnes, že jo, takže tam nevraživost nebyla, protože tě nikdo neznal. No, přesně tak. No. A ještě s tím související otázka. Samozřejmě víme, nebo možná někdo neví, youtuber, vloger Marty 09 jel od Peťana, který určitě znáte, Peťan Games, po dálnici, honila ho policie a on havaroval a zemřel. A na to samozřejmě bulvární televize, nebudu říkat ani její oficiální název, ani ten sprostej, všichni víme, o kterou jde, točila samozřejmě reportáž, kde byly spousty nesmyslů a hovadin na toto téma. Jedno z těch témat bylo, že hry zabíjí a tak dále. A pak přišli s rozhovorem tady s Rodem Weldonem. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli tušíš nebo máš představu, jak vlastně ta televize Nová přišla na to, že zrovna s tebou natočí ten rozhovor a ne třeba s Peťanem, od kterého ten Marty jel. Jako upřímně si myslím, jako že prostě viděli, že jsem je jako hodně jsem natočil video proti ním. Strašně lidí to sdílelo i na jejich stránku.
je pravda. A jakoby mohli si pozvat někoho, kdo se v těch hrách a takhle vyzná no. víc, ale chtěli prostě udělat té jako země. Jasně, rozumím. A takhle mě pozvali. Já si, ano, teď si uvědomuji, už je to pár let, že bylo tam to video na to, že vlastně, nechci říkat, ta televize točí špatně, že špatně vyhodnocuje tu situaci, že jo, a vlastně asi ano, to byla ta reakce. Každopádně to byl ten moment, kdy jsi se trošku viditelnil. Trošku víc. Takže každý, kdo se ptá, jak se zviditelnit, tak tady vidí ten návod. Musíte se zabít v autě. Ne, to je špatný vtip samozřejmě. Samozřejmě viditelnit se je to těžké, způsobuje mnoho, ale o tom se tady teď asi bavit nebudeme. Každopádně člověk, který je takto populární, co to obnáší, jestli vůbec to stojí za to. Já musím se na to dívat tak, že já mám na Facebooku nějaký skupiny, kde jsou samý malí děti a oni všichni chtějí být Gogo. Prostě všichni chtějí být Gogo, nebo Terry Blitzer, nebo prostě někdo takovej. Tak vlastně oni netuší, co to obnáší. Tak ty už seš v té kategorii, že už to určitě víš. Asi jo. Tak co to obnáší? Já si myslím upřímně výdrž, protože ty komentáře jsou někdy ostrý a prakticky je pak nechuť točit vůbec, ale zase to obnáší to, že pak ty komentáře jsou i dobrý a prostě člověk chce natáčet víc. No. Takže si ta pozitivní odezva je motivující, samozřejmě ano, ta negativní je demotivující. Jak si myslíš, že to máš ty na tom kanále, jako nějaký poměr 10:1 nebo půl na půl? Jako poslední dobou je to super, protože těch dislikeů je minimum, plně minimum, dřív to bylo prostě víc a dneska je to super. Dneska je to perfektní. Je to fakt úplně jiný level, než to bylo před, nevím, dvouma rokama. Dobře, takže jsme probrali nějak tu minulost a teď bych se tedy zeptal na to, co chystáš do budoucna, jakým směrem si myslíš, že se bude ubírat tvůj kanál, řekněme, kde budeš za rok, myslím tím jako tvorbou, to znamená formátem videí, jestli chystáš nějakou změnu nebo budeš experimentovat. Já jako za tu celou dobu jsem to změnil hodněkrát. Fakt jako úplně jiná tvorba dneska než před 3-4 rokama. A myslím si, že jako za nějakou dobu se to zase změní a prostě furt to bude pokračovat. To znamená, je to spíš náhodně, na co přijdeš, co tě napadne. Na co mám chuť, natočím, chuť, neřeším jasně, jako co lidi chtějí, ale prostě točím si, co chci já. Co tebe baví. A když se zeptám, za 10 let, kolik těch dětí to vlastně je? 20. Takže ve 30. Jako doufám, že to bude furt pokračovat dál. Chci si založit firmu, takže možná tam, ale jako jestli YouTube furt pojede dál za těch 10 let, tak furt chci dělat YouTube. A co takhle, založit rodinu? Taky samozřejmě, ale to až kolem ty 30. No teda. Takže to má menší prioritu, než dělat to, co tě baví. Zatím jo. Tak ono nesmysl se hnát do ženění, když člověk to nechce, že jo? Přesně tak. To je rada do života. Zejména pro vás 10-letý děti. Tak jo, takže tohle jsem se ptal víceméně každého youtubera, kterého jsem zpovídal, ale ptal jsem se i na to dětství, to znamená, jaké třeba hračky provázely opravdu tvůj útlý věk, protože hračky, které jsem používal já, byly plechový pásáky, Merkur, něco jako Lego a pak různý stavebnice, Pexe, Sojo a tak dále. Nebyly to počítače, nebyly už vůbec ne internety, že jo, a ani to Lego vlastně, že jo. Tak jak jsi to měl ty? Tak jako upřímně si vůbec nevybavuju, ale Lego tam bylo určitě. Byly tam určitě pucle, stolní hry různý. A prakticky jsem chodil jako hodně ven v těch medvítek. To asi ne. Já jsem taky nic takového neměl teda. Dobře, a co televize, televizní seriály v sobotu, ráno, v neděli? Za mě to nebylo teda ještě v té době. Jako spíš jsem moc nesledoval, jenom ráno, jako než jsem šel do školy, třeba jsem si pustil nějaký ten animák, ale jako od 12 let, myslím, že jsem na ČT2 někdy strašně pozdě večer objevil Červeného trpaslíka, od té doby prostě je, červený. Tak Červený trpaslík, to je i moje krevní skupina, takže to vím moc dobře, co to obnáší. Vy se samozřejmě, pokud to neznáte, podívejte na ČSFD, případně si najděte epizody, určitě budou někde na internetu, na streamu, nebo dokonce na streamu. Máš pravdu vlastně, ano. To bylo u nějaký příležitosti toho výročí, že jo. Takže určitě se pojďte na Červeného trpaslíka a staňte se jeho fanoušky, protože jinak... Souhlasím. Dobře, takže probrali jsme minulost, probrali jsme budoucnost. Já myslím, že téma jsme vyčerpali.
akce je příjemná. Rozhodně. Diváci. Je tu pár lidí. Diváci kultivovaní. Takže já ti strašně moc děkuji za rozhovor a doufám, že se nevidíme naposledy. Určitě příští rok bude další YouTube sraz, takže. Určitě, příště na srazu. Nazdar, zdravím. Mějte se krásně.